Tak čau, vítám u všeho videa. Tentokrát se podíváme na díl, ve kterém bude Homer bojovat proti robotovi. Jestli to přežijeme, dneska mrkneme. Jdeme na to. Cože nové kolo? A co ti řekla maminka? Řekla, že ano. Řekla jsem ne. Nepleťte mě, takže co? Řekla jsem ne. Staré kolo mu stačí. Ta paní má pravdu, žádné nové kolo, dokud slouží to staré. Chápu. Takže až to starý kolo doslouží, tak dostanu automaticky nový? Přesně tak. A co jsem řekl, na tom trvám. Ach jo, budeš mi vážně chybět. Zažili jsme spolu parádní... Hele, meďák! Uheli Berryové. Jo! Moje kolo! Moje starý blbý kolo! Moc mě to mrzí, Barte. Zaplatím ti nové. To bylo poslední varování. Teď už se musím dívat na silnici a ne na svůj hudební osvěžovač. Hoši, právě jste dohráli. Sněhulko! Sněhulko 2, ty jsi nám odešla. Napsala jsem ti básničku, jmenuje se Kočičí počty. 4 packy plus 1 ocásek plus 9 životů rovná se 1 milá kočička. 1 milá kočička minus 9 životů rovná se 1 smutná holčička. Já vím, jaký je, Lízo. Nikdo nechce přežít svýho mazlíka. Miláčku, když jsem byla malá, umřelo mi moje morčátko, zrzeček. A myslela jsem, že ta bolest nikdy... zrzečku, že jsem tu prodlužovačku radši neprokousala já. No tak, obě máte pravdu. Vymazlený profikola. Barte, chceš na tom novém kole rovnou odjet? A můžu? Opravdu? To se ví, že jo. Hele, chlapče, nechci ti kazit radost, ale to je vystavený kus. Tvoje kolo je tady. Můžu ti ho hned na místě smontovat za menší poplatek. No ovšem, a jsou tady poplatky. Smontuju mu ho sám, pane. Tati, ne. Myslí na to kolo. To zvládnu. Udělal jsem i tebe. Jo, gratuluju. Hele, jednou s ní vyhraješ spoustu sázek. Ježiši, to je věcí. Co je sakra tohle? Kolo máš tamhle. Ty jsi to dokázal. Seš frajer, tati. Podívejte, co mi táta smontoval. Hej, bando, chcete vyblisknout úsměv? To ne! Tohle si na Dolfa nikdo nedovolí. Nikdo! Jedu na jedno kole s pyžamem na půl žerdí. To je sen každýho kluka. Tvůj táta je levák. Chlapče, si celý, nesu vlastnoručně vyrobenou lékárničku s pohotovostníma pružinama. Au! Název této epizody odkazuje na název aspoň hříčku Já robot. Sledujete válku robotů na programu TV Testosteron. Paráda! Blahopřejeme vítěznému rodinnému týmu, který obdrží předkrm zdarma ve steakhouse Tigra Woodse u Zeleného saka. Budete se cítit jako na greenu, neboť naše stejky patří do žaludku jako míčky do jamky. Bary ve tvaru odpaliště. Další dvě stránky, to číst nebudu. Chlapče, co kdybychom si sestrojili robota? Smíš se s tím, nejsi ten největší šikula pod sluncem, ale umíš jiný věci. Třeba baštit za volantem, to je taky dobrý. A parádně zuříš při zprávách. V prvé řadě, děkuju. A za druhé? Si mě můj syn neváží. Postaráme se o vaše zvířátko. Mami, já nevím, jestli chci novou kočičku. V knize Jak postupovat v případě dětských nesnází píší, že ti nové zvířátko pomůže zahnat smutek. Ta kniha vůbec neví, jak mi je. Je to moudrá kniha, napsal rabín, který surfuje.
No dobře, tak pojďme. Moc chlupatá, moc siamská, moc zoufalá, moc namyšlená, zanícené oko, to je skunk. Mňau! Vítej do rodiny, Sněhulko třetí. Neexistuje nic horšího než výraz syna, když říká: tati, já si myslím, že nedokážeš sestrojit plně funkčního robota. Robote, já ti poroučím, předveď nějaký kousek. Vykašlat se na to, pak mě ale můj syn nebude nikdy obdivovat. Proč jsem se narodil jako otec? Proč jsem takový dřevo? Počkat, co mi vždycky říkal táta? Když neumíš robota sestrojit, staň se jím. To je ono. Je úterý prvního. Jestli žijete v krásně úsporném bydlení, zaplaťte činči. Drahý Barte, jestli tenhle robot není důkazem mé lásky, můžete jít oba k čertu. Hele, ty ses nerozsypal. Dobrý. A teď stůj. Rozmázni to šestí pivo. Paráda, to musím říct Milhouseovi. Pivo je v tahu, nasáklý do koberce. Masíčko vyklopíš, plechovku zahodíš, tabletky přihodíš, rázně všechno promícháš. Kupu lásky tam dáš, pak svoji kočku zavoláš a pak to všechno... Sněhulko třetí. Oh, Lízo, holčičko, to přejde. Jsi přece buddhistka. A tak víš, že se tvoje kočičky vrátí jako vyšší formy života. Třeba jako psi, nebo sněhuláci. Prach si a v prach se obrátíš. Jdeme vykostit pár robotů. Dělej, Homre, jak dlouho ještě budeš na záchodě? Ha? Drahý Barte. Chtěl bych být s tebou, ale vzpomněl jsem si, že do města přijel kamarád z vojny. Uvidíme se potom. Pusu, táta. Škoda, že tu táta nebude. Ale neboj, už jsem pro tebe vymyslel jméno. Náčelníku Šupa Homre, nandáme jim to i za tátu. Tom to rohuje robot Franka Mareje a Frankyho juniora. Cirkulátor. Protějším rohu vyzývatel, náčelník Šupa Homre. Tyhle citu neschopné stroje se nemají zrovna v lásce. Roboti do sebe! Jeď! Dejmo, kruci, jsem tady jedinej starší 15 let. Jste tady se svými dětmi, pane? Jo, s mýma klukama, nemocnicí a krchovem. Co to? Šupa Homre upustil své kladivo. Au, dělám to pro kluka. Bolest je láska, krvácet znamená milovat. Cítí roboti bolest? Jestli ano, jsme odporná stvoření. Něžně ho morduje jeho vlastní pilou. Něžně ho morduje? Vlastní pilou. Juhu, vlastně píp. Mami, já nevím, jestli jsem připravena znovu otevřít své srdce, ale to koťátko se jmenuje Coltrane. Třeba je to znamení. Coltrane? Lízo, jsem ráda, že chceš zase milovat, ale kotě má mít kočičí jméno, jako třeba Micák nebo Kočičák. Myslím, že o jménu bych měla rozhodnout já. Ty jsi pojmenovala mě. To buď ráda. Tvůj otec ti chtěl říkat Barcina. Coltrane, chceš si poslechnout hudbu tvého jmenovce?
Coltrane? Coltrane, byl jsi s námi jen krátce, ale můžeme vzpomínat na společnou cestu z útulku a... To je asi všechno. Amen. A pane, jestli chceš, abych na tvou nedělní dobročinnou akci upekla cukroví, přestaň zabíjet naše kočky! Mami, já nevím, jestli Bůh dá na hrozby a zastrašování. Ty platí na každého násilníka, Lízo. A pak Šupa Homer udělal 3 vítězný kolečka a dělal, že pije pivo. Prej dělal. Tati, co to máš za rány? To jsou jenom štípance. A neskákej bráškovi do řeči. Za mých mladých let mývali mechaňáci hlavy ve tvaru komínu a chovali se úctivě. Všechno se změnilo, když dostali volební právo a začali se hrabat v vašich vzpomínkách. Šupa Homer? Smrtonožka. There he sits with a pin and a yellow pad. What a handsome lad. That's my boy. BRLFQ spells mom and dad. Well, that ain't too bad, 'cause that's my boy. Well, you can have your TV and your nightclubs. And you can have your drive-in picture show. Jestli jste někdy chtěli vidět, jak poštovní schránka zastřelí dítě, tak to se vám právě poštěstilo. Táti, to byla paráda. Šupa Homer dostával sodu, ale potom vyhrál. Ne tak zhurta, Barte. Tatínek teď tolik lásky neunese. Ten robot je ta nejlepší věc, kterou jsi mi kdy dal. Nemůžu uvěřit, že jsi ještě neviděl fakci. No, mám teď dost práce. V elektrárně jsem nepostradatelný. Další zápas máme v sobotu. Budeš mít volno? Asi ne, synku. I když budu možná blíž, než by si ve skutečnosti myslel. Mám plný oko železa. Dámy a pánové, ale na co si to hraju? Prostě pánové, nenechte si ujít finálový zápas, ve kterém Šupa Homera čeká 5násobný obhájce titulu Zabiju Sklej, alias Urvi Hnát Hají. Náš robot mu nakope kastly. Že jo, tati? Tati? To ne, můj zlý sen se stává skutečností. Chtěl bych poděkovat mnoha lidem, hlavně mé ženě Angelice Houstonové. Ten je pro tebe, Angie. Dokázali jsme to. Projevy nesmí být delší 30 vteřin. A nyní uctěme památku těch, co nás loni opustili. Vigo měl lepí na policejní auto Domino's Pizza, tím odkazuje na slavní řetězec restaurací. Jasně, že je dobrý, ale zatím to na ně nikdo neskusil dřevěnou paličkou. Chlapče, musím ti o našem robotovi něco říct. Tamhle je! Ta věc, díky který žereme Barta! Jo. Jdete akorát včas? Táta mi zrovna chtěl říct něco důležitého o našem robotovi. No, já... Zrovna jsem mu nainstaloval čip, který zvyšuje jeho krvežíznivost. Jo. A kdyby se mi něco stalo, chci, abyste se vy, Sigři, postarali o mýho kluka. Nebojte, vychovám ho tak, jako mě vychovala moje ulice. Škoda, že jsem neměl takový zvlčilý kamarády. Stůjte! Naše kočky se radši nechají uspat injekcí, než aby riskovali s vámi. Snažila jsem se, aby Líza nestrácela naději a místo toho je v hluboké depresi. Jestli tomu říkáš problém, tak se koukni, co jsem si vytáhnul z ruky. Ho! Tomu se v našem oboru říká macek. V oboru? V jakém oboru? V oboru zvaném otcovství. Podáš mi ten magnet? Jistě. Projedeš mi záda? Asi mi není souzeno mít kočku. Radši budu hladit tenhle list. Počkejte, nedávejte mi tu kočku.
S někým jako jsem já si nezačínej, moje kočky mají ošklivý zvyk probouzet se mrtvé. A teď běž, vyplivni mě jako chuchvalec chlupů. Výborně, starou žgil se zahojí na pojišťovně. Konečně se pořádně najím. Tebe si nechám. Jsi Sněhulka pátá. Ale abychom ušetřili za mističku, budeme ti říkat Sněhulka druhá a dělat, že se nic z toho předtím nestalo. Ale to bude podvod. Asi, a co má být řediteli Stramtárie? Já už raději půjdu, Lízo. Sněhulko druhá. Dnes Urvihnát versus Šupahumr. Zítra Urvihnát slaví titul. Studoval jsem toho Frinkova robota a objevil jsem, že má jedno slabý místo. Tohle přijde sem. Hotovo. Jeho slabina se stala předností. To znělo skoro lidsky. To bych řekl. Konec prvního kola. Bývá 230 kol. K.O. prej znamená, že už mám dost. Je to fuk, hlavní je kluk. Nevypadáš moc dobře, hochu. Radši tě otevřu. Tati? Barte, promiň. Takovýho robota bych v životě nesestrojil. Jsem podvodník. To ty jsi zničil všechny ty roboty? Tak jest. Ale to je bomba. To myslíš vážně? Jo, pár šroubů smontuje každý blbštajn. Ty jsi riskoval vlastní život. I když na tobě závisí pětičlenná rodina. Jsem ten nejšťastnější kluk na světě. A já ten nejšťastnější. Druhé kolo. To ne, tati. Ten robot právě porodil člověka. Hele, co je? On mě nezabil. Já vám řeknu, co se stalo. Obávám se, že se řídí zákony robotiky Izáka Asimova, známými z tolika nevždy kvalitních sci-fi knih. Můj robot nemůže člověku ublížit, víme? Může mu jen sloužit. To je Martini přesně podle mýho gusta. Samej alkohol. Jeď, to je tvoje šance. Bárte, nesnaž se, ten knoflík mi jenom dával slabý elektrický šoky do zadnice. A k čemu to sloužilo? Byl jsem ve střehu. A vítězem se stává nejobávanější predátor světa, člověk! Ukažte mi pravidlo, podle kterého nemůže být robotem člověk. Tady, pravidlo číslo 1. V tom případě se uvidíme příští týden při dalším nesmyslném pokračování války robotů. To jsou moje slova. A to tě nikdy nenapadlo, že jsem to já? No, vždycky ses vypařil, ale tebe člověk nevidí celý léto. Jo, jsem docela nezodpovědnej. Mám tě rád, synku. Já tebe taky, tati. Tak já to je koncept zotky, snad se vám to líbilo. Za mě je super díl a tak napište do komentářů, jak se to líbilo vám. Jinak je to všechno u dalšího dílu. Čus.